Jakubovi pozdrav, Filmemo. Zároveň si teď se Miau. A vítám vás u dalšího videa, který bude takový trochu dvojtéma, bych řekl. První bych se chtěl podívat na Atomizer, který máme součástí našich recenzí a tak dál. A už jsem o něm jednou mluvil, byl na módu nějakým, to jsme dělali dva testy, že? Dva módy, dva Atomizery. Já bych se že trochu dál pozastavil, je to Asmodus Anami. Hodně lidí si všimlo v příspěvku na Facebooku, když jsem sdílel video, že jsem řekl, že jak jsem to nahlásil, moment. Dotmod Asmodus. Já to nemyslel jako, že je to Dotmod Asmodus, já jsem myslel jako ten mod, že je Dotmod a Asmodus, že je jako Atomizer. Já jsem o tom Atomizer řekl, že je v celku dobrý, což je, nemá ani špatnou chuť a tak dále. Nicméně bych trošku rád těho malinko zhejtil ze tří důvodů. Za prvý náustek je strašný. Je to MTL-kový, takže jako cigareta. A když má dobrý průchod, tak je široký. Ale co mě dost sere na něm, není úplně nejlevnější. Je to od Asmodusu, stojí, já nevím, 1500, 1800, tak nějak. A nevadí mi ani tak, že je tam jeden vzduch. Ten vzduch je perfektní. Ale co mi vadí, je jeho zpracování. Velice jednoduše to, když přetáhnete závit a je problém ho pak rozebrat. A vzhledem k tomu, že je to celý ultem nebo nějaký tvrzený jiný plast, to může být trošku problém. A já takhle našlouguju a ukážu vám, o čem mluvím. Ty závity zkrátka dobře jsou dělaný tak nějak... Já chci zblbě, to zase ne, ale není to úplně OK, jak by mělo být. Řeknete si, ale to je hodně Atomizeru, ano. Problém je v tom, že třeba ZQ Trio za pár stovek tyhle problémy nemá a je fantazie famózní. A nečekal bych to u Atomizeru, který stojí přes 1000 korun. Možná stojí víc, jo, ale nevím přesně teďko, ale... No co ti to kope, vole? No, já jsem slyšel zamčený, nevím proč. Zamčený power. Já jsem tam moc výkonu. To je ono. Atomizer má hezký build, základnu jako hezky se dělá, jednoduše se osazuje, opravdu není tam nic, co bych se na něm mohl stěžovat. Ta tabákovka je docela chutná, jako cigaretu, trochu si doplis, než se budeš tát rovnou plic. Jo, je to, to je ten zelený tabák. No jasně, jo. A je fakt dobrá, je dobrý, ale říkám, u takovýhle atomizeru, který už něco stojí, bych čekal, že to bude dořešení, ty závity a tak dále. Jinak je moc hezké a když máte zlatý mod, jako třeba Dotbox, mám já, tak to vypadá famózně v té kombinaci, jo. A takhle se na ně stěžovat nemůžu, říkám, ale nevím, prostě tyhle ta věc mě tam trošičku vadí. Od Asmodusu, což je dost kvalitní značka, bych řekl, že bych nečekal úplně takový ta fail, co se týče závitu. A teď je v tom problém, já vám ukážu, jak se to dělá. Tady ze zhora, jo, můžete odšroubovat naplnění, jo, máte tady takový dva otvory. Nic složitýho. Problém je v tom, že ten závit je zevnitř tohohle toho, a když je trošku problém se trefit zpátky. To bych ještě zkousnul. Druhá věc. Chci povolit Atomizer, a když ho utáhnu trošičku víc, nemusím nějak moc. Nevím proč, jestli to je tím, že ze spodu je ten Atomizer jako nějak divně, jinak řešený, nevím, ale spíš povolím, jak to říct? Sklo? Sklo, no on to není sklo, on tam ještě přijdu a to zase na sklo a ta dolů je pak. Prostě povolím ten Atomizer tam, kde bych nechtěl, jo. Potom je přesně pravý opak. Trošku víc to utáhnu, abych ho to nepovolil. Povolím krásně celý Atomizer. Pak je trošku problém ale rozebrat, dostat se na běs. Jo. Jako hele, ono to možná je taky tím, jaký má ten Atomizer tvar. Protože, když ty dostat se na běs, musím povolit tohle od tohohle, tyhle železa. Jo, tady není moc místa prostě, kde to chytit. Takže to chytím takhle a šroubu to i s tím sklem. Máte nějaký speciální kit? Opět tam není zase moc místa. Je to takový jakože nepraktický, nedobrý, neforemný, nevím, nelíbí se mi to úplně u drahýho Atomizeru. Nechci říct úplně u nejdražšího, ale u dražšího. Píš takový standard bych řekl. 1500 no, standard. Já nechci kecat, to mám možná bavit dvojka, fakt nevím. A Asmodus celkově je prostě značka, která je braná jako už high-end, jako dobrá značka. Třeba Luna ta je hodně fantastická, je to dřevěný mod, není tak předražený, ale je fakt dobrý. Mně se třeba strašně líbí Asmodus Pumper a to je
Tak, ty poslední mod, který bych chtěl, je Asmodus Pumper. Já bych všichni chtěl Dicodézy. Mně se líbí Dicodéz, ano, ale úplně 12 za mod nedám. Já bych chtěl, když už Dicodéz, tak bych chtěl Danny Box. A možná, že dám, uvidíme ještě. Ale jako, nějak takový ty klasický Dicodézy mě nějak netáhnou. Jak se týče chutí, je dobrá. Měl jsem lepší, měl jsem horší. Asi takhle to povedeme. Rozhodně patří mezi high-endový chutě, ale najdete i lepší. Ale co mi třeba sere, víš co, ono je strašně složitý tohleto říct, protože třeba ZQ Trio, který stojí v bych 7-800, je to činná, mě chutná víc. Tak jako, teď si říct, co k tomu máš říct. Chuťový podání je stejný, ale to ZQ Trio mává malinko lepší pocit z potahu. Když říct, co z toho vlastně je pravda, já nevím, no. Nicméně je to kousek asi do sbírky, je fakt hezký. To nechutná jako vůbec špatně. Ne, chutná dobře, to neříkám. Jenom je mi divný, že prostě... Jako je ještě na místě vůbec říkat hajnový atomizéry, když Čína za pár stoveky dokáže Nelly i překonat? Já nevím, já fakt nemám zatím oblíbenější atomizér než ZQ Trio z tanků. Čína dokáže překonat všechny. Hele, všechny. Nepozor, jako jasně, dělají milion sraček, jo. No však je. Ale pak vyjde ZQ Trio, nebo takovýhle mod, který máš ty. Jasný, no. A ty vole, řekneš si, hele, jasně, je to otázka vkusu, jo, ale podívej se. Tohle to zavírání všichni někdy jaký debilní, ale tak když to máš s baterkama. Já si nestěžu vůbec. Když máš s baterkama v tomhle modu, tak ho nemáš šanci otevřít prostě. Jako samo. Ne? Vysloveně, že... Počkej, no, to je dost napevno. Jo, a to je to zásadní, v čem já vidím ten boj mezi Čínou a H&M. Ten máš pro takhle, to je fakt z Čínu. Je, že jo. Co to máš? Teď? Ta přichuť? Jak jsme dostali ten ovocnej, jakovej? To je ovocný? Tu lahvičku bílou. To bude ovocný. Na 100%, tam nikdo nic jsem nedával. A až tam trošku zbyl, tam z toho, jak jsi mi dával ty, trošičku. Dobře si trochu ty svítrol, no, ještě. Jsi to dělal teďko někdy, ne? Ne, teďka, před chvilkou jsem tam dal. Tak ještě máš na znovu tamtím, proto, to už za chvilku, no. Na to mi zjeli skvělej, fakt skvělej. Taky Asmodus, jo? Teda Dotmod, sorry. Dotmod se vyrovná Asmodusu jako kvalitou vším možným, neříkám. A teď ten rozdíl. Tady je Rotmod, pravda, základna se dělá blbě. Základna se opravdu dělá blbě, není to dobrý, ale... Musíte se zvyknout prostě, ne, jako fakt se dělá blbě, já to vím, že jo, dělá se úplně na hovno. Jako ty bys to neudělal jako nováček. No ne. Tady je bez problémů třeba. Na tom jste v pohodě, ale... Se ještě uvidí, až jo, udělal poprvý. Tak chceš zkusit? Ne, to je dobrý. Můžeme to prohodit na chvilku a zkusíš to? Já ještě nebudu dělat buildy, hele, zatím mám tebe, svýho buildáře. Ať bych to udělal, ale myslím, že bys jako zkusil jiný atík, jestli chceš. Mně to jako v pohodě stačí, teď mě dva dny ho mám, nebo tři dny od tebe. Už se tím to ovoce. Jo? Ten na to mizeru výborně kreslí, hele, fakt výborně. Jo, a na to, že to tank, až skoro až RDAčkově. Jenom mi u toho vape vadí, spíš u každého, že ten vapeřský jazyk, že rychle jakože nejede, jestli mi rozumíš. Ty jsi mi tam dal asi devítku a bylo strašně silný to bylo. Tohle je vapeřský jazyk, vapeřský jazyk přestane cítit chuť. A nikotin na to stejný, ne? Tím pádem. To je chuť, ne nikotin. A jaký máš název odborný na, když ztratíš nikotin v puse? Že si zvykneš stejně na nikotin. Jasně. Ale to není o tom, to je... Tohle přijde jako dost silný třeba. Jo. Já ani nevím, co je v tom ovocím. Jestli tam je 4, 6. To bude mango s něčím. Ne, tam možná mango něco, no. Určitě. Marakuja, mango, něco na tom pomeranč, já nevím. Pomeranč tam je na 100%. Dobré. To vím. Je to síla, pičo. Jsi žádá délko, protože jsi vzduch. No jo, teď jsi to úplně vykouřil a chodná to pak dobře. Na to mi zjede bomba. Pak se ho provodíme asi na chvilku. Já ti pak dám ten... Chceš dělat konopem tolko? Já se v tom nevyznavadí. Vytáš do plic, ne? Je to jedno, hele, to je jedno. Jaký? Tak provodíme o tom úplně ke mně, vybereš si nějaký, jak si půjčíme z tohle a pak zase provodíme nějaký den. Hele, vapinky je fakt o testování. Jasný. Je to tak jako, je to tak. A jak bych asi ve finále zhodnotil ten atomizér? Nebyl toho závitu a toho blbýho náhusku, který by tam fakt sere, tak půjde na maximální hodnocení.
Takhle, dejme tomu, že 10 je maximum, mám 9. Mm. Ale když ho posadím na ten zlatý moc, do toho, co mám, tak mám 70. To v tu chvíli, tak se prostě krásně sedí. No jasný, no, zhledově to, to, si to, to si kocháš, no. Mm. Jako je to fakt pěkný. Jo, jedna věc, nechápu, proč ve zlatým atomizéru jsou kurva zelený okroužky. Vidíš to? Tam prosvítá. Možná to jině, jako udělali na nějaký celek, vole. Dá. Nějaký mod, možná na nějaký podobný. Ne, tak to jako jedno, že jo, ale jako to prostě rozumíš, ne? Mm, jasně. Jinak už jako samo o sobě je hezký, že se máš dot mod. Posadíš na ně Asmodus. Už si řekneš, OK, I am well, spíčo. To je první část tohoto videa. Recenze Asmodus Anemy. A ku podivu, je to dobrý atomik, ale ne ku podivu. Ale víc co musí dělat asi tam ten, no. Víš, tak tomu modu bych dal asi něco modrýho, možná. No to je třeba ten modrý. Mm. Já, že jsem nedělal u tému wake up. To bych chtěl říct. Tady mám taky jednu malou, třiž takovou malou výtku k tomuhle atomizéru, což je .RDA. Já doufám, že tam nemáš něco, abych zase nebyl za blbce. Ale všichni víte, jo, .RDA, Squonk, prostě tak dál, no. A je k němu modrý útemový cap, který máte k tomu. A můžete barvu si volit podle, jako máte modu, je černý, je, myslím, že zelený, je prostě všechny možný. Mm. Já mám modrý, protože je modrý mod, jo. A teď to zajímavý. Ale mohl bys si dát tapetu taky, jak máš ty, nebo ne? To je na tom... Jasný, ale mohl bych tam taky dát, když tam vlastně skvěl? Já nevím, co podporuje ten tvůj chipset, můžeme to vyzkoušet. Já taky ne. Můžeme poskoušet, kdy mě vyzkoušet, to není problém. Protože jako mít VVU plus vlastní tapetu, jako to se bylo skrutý, až k tomu hodiny. To u mě je DNA color, no, čipy. To já nevím, když to ten čip je prostě... Jasný, jo. To je víte na tom TCčku na všem. Co jsem k tomu ale chtěl říct? Ten železný modrý cap je dobrý, je to hezký, všechno. Ale když přijde, že tenhle ten mnohemný těsní, když si utáhnu vzduch, si to můžu utáhnout až na MTL-ko. Opravdu jakože až po škůru tě utáhnout, jo. Ale mám z toho pocit, že to líp jako sedí, lícuje a je to takový... Makový. Jak tam říct vlastně? Takový jiný, jako lepší, jo. Jsem to takhle se moc nevysvětlil, já vím, no. Jsem se mohl taky naskouknout do prdele, počkej. Já prostě, hele, tady to, když vytáhnu, tak cítím, že to tam je opravdu na jako na fest, že prostě nemám možnost, aby se někde přesál vzduch, už možná kvůli tomu ozdobnému prstínku. Na tom železném to jde velice lehce, až tam, přijde, že nepatrně mi to saje vzduch, nebo ne, úplně saje vzduch, to ne, je tam potach jiný. Takhle asi bych to nejlíp řekl. A je třeba bylo hezký, kdyby ten útem byl modrý k tomu. No, jasný. To bych jako vycedil lidičky. To je. Já bych si mohl taky zvednout výtlost toho MTL-ka, že jo? Ale mohli tam dát i tlačítka prostě, no, venkovní, že bych se aspoň trošku tíknul přes ten, no. Mě nevadí, že jsem takhle udělal to. Mě to trošku smávadilo, víš, že by si podoustal. Ale já bych, když už tak bych to skoval fakt celý. No, tohleto celý. Zase skovaný. Ten display bych tam nepotřeboval, na co? Tak víš, chceš co přenastavit, tak to vidíš, ale nemusíš to koukat, víš jak. A co to vidíme, to nepotřebuji vidět. No. Já si nastavím, co chci a zavřu to. Aspoň ty tlačítka bych dal trošku venku, abych na něj mohl... A mě se to celá líbí, jako je fakt hezký. Jo, je fakt hezký. Říká, všechno má něco, ne? Hmm. Jinak zase. Už jsem nějak vyřešil trošku buildy v tom atomizéru. A musím říct, že chuťově DL-ko si jenom těžko pořídit lepší. Jo, atomizér je neskutečně krásný. Jo, a pak jako famozně. Mám tam tu 20, je, 26, ten likvid, jsme dělali bohu, 26 je to, že od toho Adam Vape. Nevím teď, fakt nevím. A to je záhadný likvid. Ty tam 10 mango, teď. Zkus takhle, rovnu do plic. Rovnu, no. Mhm. Je to cítit úplně perfektně. Už to ty to natáhnu, má nějak čuráka. Je tam skořice? Možná malinko ještě z tamtoho. Je, protože já tam cítím dosta dost, ještě když si napiješ energy sladkýho, tak je tam dost skořicový. To je možná ten cheesecake. Je to možný. Další cítí, já jsem to třeba pomalý, takže nevím. Ukáž, mango. Máš tam ještě trochu toho manga? To je mangový. Máš ještě trochu nahoře, myslím? Jo, mám celou hlavičku, myslím. Máš mu půlku a ti dám půlku něčeho jiného. To mango je skvělý. Já miluju mangový likvidy. Ale jak který? Třeba nesnáším, když je mango zkombinovaný něco jako Red Aster. To je mango, já nevím s čím, a to mi sere. Ale to je taky zkombinovaný s něčím. Tam má být pomeranč? Mango, pomeranč, možná mandarinka, marakuja. Nevím. Jo. Tři věci tam jsou na 100%. Mandarinku nebo jako nějaký citrus. Pomeranč, mango. Pineapple. A něco. Broskev si myslím, že tam je. Mm.
Že si pamatuju, že tam byla broskev možná. Je tam ananas. Jo. Mango, ananas a něco. A pomeranč. Pomeranč, no. To je dobrý, to je mrtě dobrý. Ale že před jsme vlastně cítili, když jsem dal trošku méně ty vatu, tak pomeranč, dal jsem trošku víc a prokreslil se vlastně mango. Což je dost dobrý, když si tak řekneš. Je to pecka, no. Ale v tamtom jsem to tak až tak necítil, v tom, jak jsi mi dal. Je to nebožný a měli jsme tady ve videu Píčo řek, že si to nepamatuješ ty na to mizer, že jsi to necítil. No tak teď si to pamatuju. Ale fakt ne, předtím jsem moc necítil. Ale u tady tak toho jo. Tak jenom, jakoby, ten na to mizer je fakt dobrý. No jasný. Ale upřímně jo, když jsem chtěl, aby si to zkusil. Jo. Hele, a to mizer za 15 tím je tam zase startu, když vím, že ho neuděláš. Ale dám ti jako sválně ještě jeden, který kreslí úplně nejvíc. Prohodíme si to. A řekneš mi na tamto názor. Určitě. Vyzkoušíš 3-4 rátiky, pak je dáme takhle na stůl a řekneš, které z nich byly nejlepší. Třeba po té jednu budeš zkoušet atomizer. A uděláme pak challenge, uhádni, jaký atomizer. Zavážeme si oči a budeme hádat, jaký ale, dál. Počkej, sválně. To je délko, jen to poznáme do píči. Já to bych, tady to bych poznal podle náustku, víš co, že tam jdeš nějaký no. Malý, no. Ale zkusíme to někdy, dáme jeden náustek. Že ale to bude zajímavý. A budeme MTLK, MDLK. Mm-hmm. To bude zajímavý, to jako bude hodně přehnaný. A nevím si přijde, mám si nějaký brčko nebo něco, jak poznáš, podle jako, jak je to vysoký, můžeš takový si. Kreslel třeba hadičku? Ne, to dáme, že jenom pusy a ty to budeš držet. Takže ty to zapneš, já budu jenom tahat. Jo, to bys neměl poznat. Jasně. No, to by šlo. A musel by být stejný ten, no, likvid. No, všechno vidím. Dáváš mi oči a dáme do huby chuj, tyhle. To bych si musel přinést stoličku, ne? Jinak lidičky, a já bych chtěl reagovat jako na jednu věc. Neberte to, že beru někomu content nebo něco, ale Goodwin teďko reagoval na čerstvé po sobě, já bych to viděl. Ne, na někoho. Dva články, takhle jeden článek a jeden jako ze slovenské televize, myslím, že Markýza to byla. Nějakýho pořadu, kde opět nějaký idioti strašně nadávali na mobbing. A jak byste to neviděla, doporučuji se na to podívat. A i kdybyste třeba neměli rádi Mikea Goodwina, tak se na to podívejte, protože tady je jeden velký problém. Člověk, který nezná nic o vapingu, to řekl i Goodwin, to je pravda teda, začne říkat, jak strašně z toho máš rakovinu, protože v tom máš, já nevím, co tam říkala, ne, benzoapyl neříkala. Jak si říká, jak se toho nakládají mrtvoly, toho, ty chemikálie, ty vole. What? No. Bio, myslíš tam to? Ne, takový ten nálev, dáváš do toho mrtvoly, píči. Lávu? Ty debil, do lávy dáváš mrtvoly. No tak aby zmizla, ne. Přeskryt, si myslíš? Ne, a to je jedno. Prostě říkali úplně blbosti v tom. A já bych chtěl říct jednu věc tomhletom tématu vůbec celkově. Do čeho dáváš mrtvoly? Ne, jakože tam nahlá, jako třeba když máš čurák, no. Mě nikdy nenapadlo, jakože, že by to bylo úplně jiné látka. Ne, no prostě, říkali, že to, tak, že to je prý v tom. Pozor, dokonce, nevím, jestli to bylo v tom článku nebo v té televizi. Já ti to moc neukážu, můžu. Mm? Tady máš dvě baterie. Jasně. Že prý z těch baterií se ti do toho atomizéru dostanou těžké kovy. Jo. No, nevím, a jak asi. Dobrý je to oddělení, že jo? Ale že to jen přes elektriku, ne? Za první je to oddělení, tam není, jak by si, není vůbec, co by si z té baterie mohl dostat. Kdyby si do baterky nalil by si vodu do toho, tak si maximálně utopíš moc, ale do atomizeru nic dostat nemůže, prostě to neexistuje, že jo, tam nemáš moc, tam máš zavřený. Ale to stejně, jako by si řekl, že do ovladačky ti jde kov? Jasně. Přes baterky. A druhý problém, v Evropské unii je zakázáno mít takhle malých tuškových bateriích, aby obsahovali těžký kovy, to můžeš mít v autě, olovinu baterku, jo. Tady to jsou litium-iontové baterie. Pro články. A tohle to jsou věci, které tyhle ty lidi říkají jenom proto, aby vás lidi, který občas, nebo který prostě, já nevím, někdy jste třeba uvažovali o tom. Třeba vás odradili prostě. Vás odradili. A pro ty zkušený nasrali. Anebo možná taky jenom proto, aby ty lidi viděli, že jo, to je strašně problém, musíme to rychle číst a sdílet. Ale si myslím já, že oni kritizujou, ale u toho spíš vapujou, víš? Na to všichni chytíte rakovinu, víš, vapujou. Jasně, no, ale o tom nejde, víš co, asi něco chtějí, ale to je problém. Já si myslím, že teď je nejdůležitější, abyste třeba i to video Goodwina, i přestože se vám nemusí Goodwin líbit. Nám tohle video se vystarte, nás uvidí pár lidí, jo? Ale sdílejte tyhle ty videa od těch dobrých youtuberů, kteří opravdu vědí, co fakt je to, zaměřují se na ten vaping vysloveně a jsou na to, jako necítím, jsou školený, ale už tím nějaké zkušenosti a opravdu... Máme prostě vyzkoušeli za zadu takový. Opravdu tomu rozumě, jo? My jsme takový blbci, my tady děláme názory, děláme to srandičky, děláme všechno možné. Všechno možné, ale my se nedržíme jednoho kontentu.
Protože by nás rychle omrzel. Jsi jako jediný na světě. Půjdu do toho, jako jo, ale jde o to, že když tohle to budete sdílet, i mezi lidi, kteří třeba vaping nezajímá, řekni, hele, podívej se na to a kdybyš řekni prostě nám kamarádovi, ty kouříš cigarety, vaping o něj nepřemýšlíš, prostě podívej se na tohle, jo. Jenom se na to koukni, viděl si, jako co jde. A zkus třeba to někomu poslat, kdo třeba ti nadává na vaping. Protože tady se opravdu jedná o to, že ty lidi by mohli být zdravější, nemuseli by mít rakovinu, kdyby vapovali a nekouřili. A když, jako když chtějí, prosím, já někomu říkám, že má vapovat, nechceš, svůj boj. Ale je strašně špatně, když začne ovlivňovat taková nějaká kampaň. To je to samé, co s očkováním. Očkování prostě je dobrý, pak někdo přijde, že je špatný. A to jsou kampaně, které ovlivňují lidi. A protože by takhle být nemělo. Já si myslím, že by ze vším to mělo být jenom tak. Tady máte informace, teď se rozhodněte. A nesmí nikdo říkat nic jiného. Pokud ano, já bych ho doma zastřelil, já bych mu dal doma trest smrti, okamžitě. Jako hodně už lidi jdi do píči na do hlavy, ty zmrdek. To je asi moc přehnaný, není, ale tak, okay. Ale víš, co není? Tak má svůj názor, hele, to už ne, si názor, ať řekni, demokracie. Názor, řekni každý, jak chce, ale nikdo nesmí dělat živou kampaň oproti čemukoliv. Takhle bych to řekl. Ale to dneska in, hele. Já vím, ale to je špatně, ne. Pak se najde hromada blbců, který budou nadávat antivaxerům a hromada blbců, který budou nadávat vaxerům. Jasně. A nebo hromada lidí, kteří budou hrát na vaping a hromada lidí budou hrát na cigarety. Ale to je stejný jako s tou pizzou na ananas. Děkuju! Ty čo? A já si myslím, že je to... Jdi do prdele! Kdo byl? Píla. Asi ne. Jo, to slyšel jak se ty. No to jedno. No, čau. Uvidíme.